jestli plakat chceš, Bony jsou hloupé nebo Růžová kytka. To je jen velmi krátký výčet hitů strážnické kapely Ferum, která vznikla v roce 1981 pod hlavičkou Veselských železáren a před dvěma lety tak oslavila 40 let od založení. Skupina letos absolvuje k tomuto výročí řadu koncertů. Jeden z nich byl na domácí půdě, na náměstí Svobody ve Strážnici. Celý to léto tohoto roku je ve znamení těch 40. oslav kapely Ferum. Říkali jsme ve Veselí, kde jsme vlastně začínali to turné, jestli se to tak dá nazvat, že je to dva roky poté, protože kvůli covidu jsme to vlastně museli dva roky posunout. A teď je to teda ve Strážnici na náměstí, je to protkaný teda celou tou sezónou a ještě to není poslední akce, bude příští týden budeme hrát v Petrově na kolečku, pak je tam ve Veselí vzpomínkáč, klasická akce s generacema na půl. Pak je tam ještě nějaká asi rybářská noc, ale všechno to je prostě poznamenané tím 40. výročím a máme tam skladby, které jako běžně nehrajeme, které jsme do toho repertoáru zařadili právě kvůli tomu výročí. No. A byly to skladby, ve kterých zazněly nejen současné hity, ale i ty, které vznikly v začátcích kapely. Mezi hosty strážnického koncertu pak byli bývalí členové dnes již legendární rockové kapely. Ta nyní vystupuje ve složení David Mikeska na bicí, Martin Trávníček na baskytaru, Josef Tomeš na klávesi a Ristol Jasovský na kytaru. Za mikrofonem pak kromě většiny hudebníků stojí Josef Janča a dvojce Svatava Gajdoštíková a Karla Komárková. Já vzhledem k tomu, že jsem si mi 20 let, tak asi to má smysl a baví to člověka vzhledem k tomu, že je to něco, co je jeho život, hudba a tak dále. A říkám, 20 let života je kus na to, abychom se vzájemně poznali i lidsky, navázali vztahy a hlavně nám to stále šlape a to si myslím, že je důležité a že se vždycky do toho dokážeme spolu dostat a vyladit to. Svati, co myslíš? 100% a já jsem s nima od 17 let s menšíma přestávkama a já bych neměnila. Kdo chce, tak miluje Ferum. Nemyslí na rozkon, něco se tě zlého stalo, slzy máš na drasách, jak chci si z tebe jednak střílet, já nevím, za kou mě máš. Za dobu své existence nahráli Ferum také několik alb. V jejich tvorbě najdete jak převzaté písně světových kapel, jako jsou Deep Purple, Judas Priest nebo Van Halen, ale i vlastní tvorbu, a to jak rockovou, tak i úpravy lidových skladeb.